Takže jo, dámy a pánové, já jsem Dan, já vás zdravím a vítám vás u nový, takový možná krátký série, nevím, ještě netuším. Je to ze série Forest, mám v plánu si zahrát pár dílů, nebude to jakoby klasický let's play, prostě občas si to zahraju a ukážu vám, jak jsem postoupil, co jsem zjistil a hlavně každou chvilku vychází na to updaty, takže se nedá pokračovat v těch posledních savech, který jste měli. Jenom takhle pro informaci, tu hru jsem dostal jako dárek k Vánocům, pro ty, kteří by nevěděli, od jednoho kolegy, zatím nebudu uveřejňovat jeho jméno, ale prostě hráli jsme to spolu na Twitchi, hráli jsme multiplayer a já jsem se rozhodl udělat takový pár sestřihů ze singlu, protože hra je opravdu zajímavá, má neskutečně napínavou atmosféru, zajímavý způsob kraftění, stavění a všeho možného a je to pro mě něco nového. Měla by to být hororovka, určitě tady budu i zprostej, takže jenom už hnedka ze začátku upozorňuji, prosím vás, nehejtujte některé slova, protože to prostě k tomu patří. Tahle hra není zrovna z nejjednodušších, co se týče přežití a prostě my si občas ukážeme, já nevím, možná bude jeden díl, možná pět, možná to nezaujme. Chtěl bych prostě si zahrát tuhle hru a občas vám z toho něco ukázat. Každopádně, příběh je o tom, že my jsme letěli na začátku v letadle se svým, to je taky taková jakoby tajuplná záležitost, se svým synem, vnoučkem, nebo já nevím, synovcem, nebo něčím takovým a to letadlo se zřítilo se někde, teďkom je další záhada, ostrov, poloostrov, to taky nikdo dneška neví, co se týče té hry Forest a jsou tady kanibalové, nebo lidojedi, nebo já nevím, říkejte si tomu, jak chcete a důležitý je tady přežít a když se takhle podívám, jenom začátek, máte tady úkoly, co máte udělat. Find Timmy. Timmy je ten klučina, který s náma seděl na začátku v tom letadle. Postavte kemp a najděte chybějící členy nebo pasažéry toho letadla, nebo já nevím, jak to přeložit. Najděte členy toho ztraceného letadla, takhle peří, to si hnedka vezmu. Samozřejmě to kraftění tady není vůbec žádná prdel, to už jsem si vyzkoušel. Ale já jsem tuhle tu nahrál jsem si na ní zhruba 10 hodin, říkal jsem si, že nebudu hnedka se pouštět do let's play, dokud nebudu mít nějaký zkušenosti, protože v těch začátcích bloudit a dělat, že nic nevím, to už není ono, prostě chci rozjet plnohodnotnou hru, kde vám budu ukazovat už nějaký jakoby věci, které já jsem z toho pojmul. Tak tohle je jedna z zajímavostí týhle mapy. Pořád se jakoby generuje stejná mapa, jde jenom o to, kde vy spadnete s tím letounem. Něco nového nám přibylo. Jo, tady máme náš status naší postavy. Jsou tady ze začátku prostě klasický, obyčejný, úplně easy peasy indiáni, který se dají umlátit jak nic, ale počase se tady začínají dělat větší hloučky indiánů, větší prostě jakoby hordy se silnějšíma, samozřejmě silnějšíma. Tady do té díry se prostě nedá dostat. Já nevím, jestli to bude až v dalším patchi, že tam bude nějaká možnost přístupu nebo něco podobného. Každopádně, my si musíme co nejrychleji udělat nějaký home a jelikož já už mám zkušenosti a viděl jsem to, rovnou se přiznávám, že jsem to viděl v let's play u jiného hráče, který tuhle hru doopravdy ovládá, tak se pokusíme najít takovej malej poloostrov, což myslím, že jsme opravdu dobře začali s tím, že jsme našli velkou vodu a my se pokusíme jít teda po pláži. Můžete tady lootovat všelijaký možný nesmysly. Jsou tady takovýhle, to jsou stavení, to jsou jejich klasické stavení, který ty indiáni tady mají prostě, no hele, provazy, to si hnedka vezmu, to se bude hodit. Tohle to já zbourám, protože z toho budu mít lepku a z lepky je svícení, tak jak vidíte, není to tady žádná vrdel. V noci je ta hra extrémně, ale opravdu extrémně tmavá, takže z noci já budu dělat nejspíš maximálně tak nějaký výstřihy nebo něco podobného. Jo, a teď jsme se právě dostali k tomu problému. Počítejte s tím, že to občas takhle trhne, nevím proč, nevím, netuším, já si to každopádně uložím. Vidíte, už tady prostě něco mám rozehráno, tady mám... Kam já to uložím? Já to budu ukládat třeba sem na tu trojku. Protože nechci vážně, nechci přijít úplně o všechno. Tak, ale tady máme to samý. Tamhle jsou nějaký stany ještě, to... Počkej, ale já si teďkom nejsem jistý, jestli jsem na tom správném místě. Hrnce se dají sebrat, nedají. Tady ty se nedají sebrat. Každopádně jsou tady zvířata, můžete tady těžit stromy, klacky, jak už jste viděli, kameny sbíráte a z toho pak stavíte, ale to my si samozřejmě ukážeme potom někdy. Já teďkom tady budu samozřejmě, až dohraju tenhle ten díl, nebo dotočím tenhle ten díl, tak tady budu chviličku běhat za kamerou, sbírat, lootovat, připravím nějaký matroš a nějaký ten základní crafting bychom si ukázali až v dalším díle, ale my dneska potřebujeme každopádně.
potřebujeme udělat aspoň ten základní home, aby jsme měli nějaký jakoby místo k uložení a ke spánku. Každopádně zatím jsme nepotkali žádného moba, nepříjemného moba, což je dobře. Musíte tady jíst, pít, samozřejmě tady 24-hodinový režim, můžete se vyspat a tím si ušetřit noc, ale samozřejmě jako v Minecraftu nesmí být okolo žádný mobové. To je, je to verze 0.3b, alfa, takže já si myslím, že vývojáři ještě mají dost prostoru k tomu, aby to dodělali. Každopádně ty lesy, grafické zpracování a podobně, i když jsem to teda teď musel hodně stáhnout kvůli nahrávání, tak tyhle ty věci jsou opravdu pěkně udělané. Hodně se jim to povedlo. Já se pokusím teda teď nějakým způsobem dopravit na místo určení. Hele, kamen, ten si vezmu. Který by mělo být. Jo, já už jsem asi plnej. Jinak, takhle vypadá náš klasický inventář. Máme tady crafting table, nebo já nevím, jak to říct. Každopádně já se teďkom napiju. Teda se to dělám špatně, napiju se. Máme tady nějaký základní nástroje. Samozřejmě ta výbava se nám bude počase zvětšovat, rozšiřovat. A bude to těžší a těžší. Jinak můžete tady sbírat, jak už jste viděli předtím, tenisáky nebo kameny, tady ty malinký. A můžete je tady všude možně házet. Já ale ještě nevím, jestli to má funkci jakoby odlákat třeba. Odlákat nepřítele, nebo hele, flaška, super, z tý se vyrábí molotovy, to si samozřejmě ukážeme. Tak, pojď nahoru. Berme tohle, to je jenom takový pilot, že se pokusíme dostat na místo určení, já tam pak za kamerou natám nějaký věci a v příštím díle už bychom se teda ukázali, co a jak. Jo, tady nic není? Jo, prachy jsou tady, jo, ty hrozně potřebuju. Tak, takhle vždycky se mění, jakoby, když třeba vlejzám do podzemí, nebo když vlejzám z lesa na louku, nebo obráceně, tak prostě to vždycky jakhle škubne, nevím proč. Já nevím, jestli tam chci jít. No možná tam budu nakonec muset jít. Každopádně, tady po lese vždycky běhali už ošklivý mobové a ty bych já nerad potkal. Dostáváme se na místo, který je zvaný prostě jako kontejnery, dál bych to asi neřešil. Máme tady takovýhle boxy, je tam nějaká technika, z který se tady vyrábět bomby. Tak, tady jsme sebrali nějaký mince, který se dají vyrábět bomby a je tam nějaký potraviny, ne, ale pití je tam určitě. A je tam jedna důležitá věc, většinou se tady spavnují kolem těch kontejnerů, se spavnují želvy, který vy dáte do takový, jakoby vyberete ten krunýř a vznikne vám z toho takový, jakoby já nevím, hrnec, nebo jak to říct. A v tom hrnci vy můžete zachytávat vodu. Tak tahle ta bedna nejde rozbít, já vím, že některý se dají rozbít, to už víme, to už jsme si vyzkoušeli. Tak tady by mohlo něco být, je tady něco, peníze jsou tady, ty jsou opravdu důležitý v té hře jako. Jsou tady dobrý jenom na to, že s nima topíte, jo, abyste věděli. Fléru jsem sebral, určitě dobrá věc. Tak a tady už se dostáváme, jo, tamhle želva, super. Tady už se dostáváme k té bedně, jak jsem říkal, že je v tom ta technika, což je vlastně tohle z toho. A tu základní desku, já tomu říkám základní deska, tak potřebujete právě na, ale pojď sem. Tebe já si určitě vezmu, já vím, že je to takový trošku nehumánní, ale až uvidíte, co všechno se tady děje, tak. Tak možná změníte názor, že tohle je ještě takový, jakoby, dá se to určitě pochopit, že prostě někdo přežít musí, že jo, a když by to měly být želvy, tak to nebudu já, pak to prostě není survival hra. Každopádně, čím díl hrajete, tím více stupňuje obtížnost hry, co se týče nepřátel, spavnou se horší a horší, což jsem teda říkal, ještě jednou to připomenu, a není to prdel, já jsem se dostal nejdál do dne číslo 13, mám pocit, a byl jsem opravdu nešťastný z toho, co mi chodí kolem báze, a proto už teďkom budu opatrnější a vím, nechal jsem se přemluvit, že budu žít na jednom konkrétním místě, kde teda není opravdu jednoduchý natáhat tam materiál, ale určitě je to tam bezpečnější než uprostřed lesa, tak jako jsem žil předtím, kam vám vlastně pořád a pořád chodí ty blbí indiáni, nebo co to je. Dost jsem se s nima natrápil, dost mi toho narozbíjeli, dost jsem se toho naopravoval, byl jsem opravdu nešťastný. Až mě teda přemluvili k tomu, že budu žít jinde, tak hleďte. Tady si vezmeme, vylutujeme všechno po cestě, jenom tak, aby jsme se seznámili s tou hrou. Já to tady se samozřejmě pak ještě projdu za kamerou, protože tady určitě plno věcí zapomenu. Tak já si myslím, že právě jsme zahlídli místo, kde já chci bydlet. Buď to bude tamhle ten kopec, anebo bych si udělal houseboat a stavil bych tamhle. To já ještě nevím. Tady ve vodě můžete vidět mrtvý žraloky, jsou tady i živí, jo, jsou tady i živí. Ještě jsem neměl tu čest se s nima pokusit zápasit, takže zatím musím zaklepat. O, vidíme první moby. Musím zaklepat, tak neměl jsem tu čest, aby mě zabili, takže já si připravím. Tohle, co jsem se naučil používat, je to opravdu výborná věc. Nevěděl jsem, že to jde, zjistil jsem to až dnes. Já si teda samozřejmě připravím zapalovač a my ty moby. Aha.
My ty moby můžeme zabíjet tímto způsobem. Já vám to samozřejmě ukážu, jestli se mi podaří. Tak pojď ke mně, brouku, pojď. Pojď sem taky, pojď. Já potřebuji, abyste schořeli vy. Každopádně super, těchhle těch jsme se zbavili, těchhle potvor, tak tohle si asi vezmu. Každopádně lepky budeme potřebovat na světla. Já si hlavně musím dávat pacha na prdel, protože oni jsou opravdu zákerný, teď to zní blbě jako, ale kola z toho vypadla, super. Tak ale peří, nějaký peří bych potřeboval, peří bych opravdu potřeboval, no nic, zatím to řešit nebudu. Dojdeme na místo určení, což už je samozřejmě vidět tamhle ten kopec s tím hnusným ošklivým stromem. Viděl jsem právě let's playera, cizího let's playera samozřejmě, u nás to moc lidí nehraje, který právě žil na tomhle místě. Tady nic není, jo, ale tady lano, super, aspoň něco, tady už nic, ne. Tady by měly být, jestli dobře vzpomínám, kufry, ano, hele, hajďte se, tady máme jednoho tvora, z kterého my si můžeme vzít, ou, sakra. Já si myslím, že je na čase začít si připravovat nějaký moloťáky a určitě si připravíme sekirku na zapálení, tak. Takže vezmeme moloťák do ruky, určitě už bych měl zapalovat. Je to trošičku nehumánní, já vím, že se to může zdát opravdu ošklivý, no tak to jsem doopravdy podělal, já nechci umřít hnedka v prvním díle, pojď sem. Pojď sem. Tak jeden, pojď sem, dělej, já na tebe nemám čas, tak kde je další? Pojď sem, dělej, než mi zasne ta sekera, tyjo, pojď sem. Neboj se mě, já ti nic neudělám. Ne, tak se bojí, tak nic, žádná sranda nebude. Takže mě zasne sekera, pak mi tady přijde útlouc, hele. Peří potřebujete na výrobu. To nechci, tuhle tu věc. Peří potřebujete určitě na výrobu šípů. A samozřejmě, jsem si ho ani nevšiml, tady jich bude těch zvířátek, no. To já samozřejmě všechno polutuju potom. Hele, ty jsi mi tady nějak zasek, chlapče. Pojď, dej mi svoje masíčko. Tak samozřejmě můžete si tady udělat kemp, postel, nějakou obranu. Tady jde pak už hlavně o tu obranu. No tak pojď sem, když... on je problém to, že oni pak přivolají jakoby posily, jo? Ono, když je necháte utíct, tak oni přivolají tady na tu pozici, přivolají posily. A přijdou sem větší a větší potvory, hele. Tak počkej, pojď sem, pojď. Teď to vypadá tak jako trošku divně, samozřejmě pak si v další části ukážeme, co se s nimi dá ještě dělat. Ale to doopravdy upozorňuje to pouze pro silnější povahy, není to zrovna nic příjemného. Můžete mu useknout nohy, ruce, hlavu, spálit to, sežrat to. Tak jenom tak zkráceně, abyste věděli, co nás tady čeká. Samozřejmě já se tím živit budu, protože je to nejjednodušší způsob obživy. Zabít tyhle... ty jsi vstal z mrtvejch, nebo o co tady jde? Ne, ty jsi další asi. Hele, zub mi tady někde vypad. Už budeš mrtvá? Já vám teďkom ukážu názorný příklad, jenom abyste věděli, o čem sakra mluvím. Tak, máme hlavu. Vezmeme si ještě ruku. Ruku si, ne, nechci celý tělo, zahoď to. Prostě nebudeme si brát ruku, necháme tady to tělo. Jdeme na místo určení, aby jsme tam mohli ukončit tenhle ten první díl, jenom aby jsme věděli, kde teda bude Darn žít a co tady má v plánu udělat, což je opravdu důležité. Plán je klasický, jelikož je to klasický jednoduchý, jelikož je to takovýhle krásný místo, kam je přístup pouze z jednoho bodu, tak stačí si udělat obranu pouze ze předu, že jo? Což je pro mě jakoby easy, hele ta duha, to je pěkný, o tom mluvil Xerfos, když jsme hráli multiplayer. Tak, což je jakoby pro nás easy, když to vezmu kolem a kolem a sakra. Rychle. Pojď, zapal to. Čau kluci, já vás hrozně rád poznávám. Pojď sem. Tak. Umři už. Tak pozbíráme tady nějaký zuby, já doufám, že jsem je sebral. Ej, slyším dalšího, nebo se mi to zdálo? Tady to se mi asi zdálo, dobrý, OK. Tak jenom já pak se budu muset trošičku pohrát s těma zvukama, je to takový zvláštní, já bych měl vzít nějaký listy. To už bych měl brát teďkom, sakra, to jsem na to zapomněl, nebo já neudělám ani ten základní domeček. Tak jsme unavený, to je opravdu nepříjemná věc, ta únava tady. Jsem z toho opravdu vyřízený nešťastný, protože co se týče únavy, tak to je věčný problém, když se jim snažíte utíct nebo podobně. Tak tímhle s tím, jak vidíte dole vlevo, tak mi tam připisovalo, že jsem sebral nějaký listy a podobně, takovýhle zařízení, který budeme dále potřebovat ke craftingu. Samozřejmě si ukážeme, nebojte se nic, všechno ke všemu se dostaneme. Jde jenom o to, jestli o to bude zájem. Samozřejmě já to hrát budu za kamerou, bez kamery, mě to je jedno. Mně to je fakt fuk. Takhle si akorát občas můžeme ukázat nějaký progres, natočit si nějaký díl, aby jsme něco vydali. Chci z mýho kanálu udělat prostě Survival Games kanál, kde budeme hrát všechno možný a ne pouze Minecraft.
Samozřejmě mám ještě Stranded Deep, což je výborná hra, pak klasika Minecraft samozřejmě a ještě něco. Minecraft, 7 days, 7 days jsem neříkal, tak 7 days. To bychom taky mohli zkusit, akorát ten je teďka momentálně dosti náročný, co se týče hardwareových požadavků. Tak můžeme tady najít ještě různý byliny, samozřejmě já vím, že tady na tom kopci jsou, protože kvůli tomu jsem jdu, že jo. Generují se tady různý byliny a ty najdeme například... Ne? Tak jinak, tak kdysi dávno se tady generovaly, tak tady si dám trošku maskování. Kdysi dávno se tady generovaly byliny, které se daly sebrat a mohly se z nich vyrábět léčiva a podobně. Jak to máme se dnem? No, už to začíná být docela drsný. Každopádně, tady někde by měly být... To já se najím. Dá mi to hit nebo nedá? Ne, nic mi to neudělalo, super, takže se nažeru pořádně. Ještě můžu něco. Ne, ty keříky tyhle já bych si nedal zboural. Oh, tohle já vemu, to maskování. Tohle já musím zboural okamžitě. Protože tohle, to mě to připadá, to je další věc, protože ta hra je jakoby hrozně zamotaná, protože ten příběh si tam můžete utvořit sami. A já jsem toho názoru, že jelikož tady máte v tom vašem statusu, jelikož tady máte i to, jaký jste blázen, tak podle toho, jaký jste blázen, tak se vám, ale tady jsou ty rosteny, tak se vám možná zjevujou jakoby ty silnější a silnější enemáci. Já když jsem se dostal do toho 13. dne, tak jsem byl blázen asi na 60% a už mi tam chodil takový obrovský monstra, ke kterým se samozřejmě dostaneme. A to, já už to nemůžu sebrat, to je škoda. To je škoda. Každopádně, tadyhle, já zakončím dnešní díl. Seženu do příště nějaký zásoby. Můžeme si když tak na začátek dalšího dílu ukázat nějaký sestřih toho, jak to těžím a podobně, což určitě nebude problém. A když tak stejně něco postavíme, já bych mohl teďkom jenom zkusit jenom tak v rychlosti, jo. Pohleďte. Tady máte prostě knihu s nějakýma stavbama a já teďkom plácnu, že budu chtít tady udělat ohýnek. Takže ohýnek zatím. Abych tady měl trochu... Ježišmarja, pardon. Trochu místa. Takhle mám ohýnek, ale já ho teďkom nebudu stavit, protože se bojím toho, že nebudu mít dostatečný místo pro tuto záležitost. A to je takový náš první domeček, který my si dáme samozřejmě někam, až sem co nejdál to půjde, aby jsme měli klid. Protože sem se jen tak ty mobové nedostanou, že jo. Tak a teď jde o to, co já na to všechno budu potřebovat. 26 listí to určitě u sebe nemám. To se bojím. No mám, super, takže ještě 4 styky a mám vytvořený svůj první domeček. Ty 4 styky, jestli se nepletu, tak by měly být tady z těch, co jsem porozbíjel. On už to stojí zase? On už to zase stojí? Jak to? Ježišmarja, já to radši nechci vědět. Nic, aspoň budeme překvapený, ne? Každopádně, bude nějaká sranda. Tak, tohle to máme 4 styky. Snad jo. Gather sticks, 2 ze 6. Jo, protože já potřebuji ještě sem. Jo, počkej. Jak to, že 2? Tady v tom jsou přece 4 ty styky. Tak jsem hloupej, nebo blbej, nebo o co tady sakra jde? A jak to, že se to tady znova objevilo, tenhle nesmysl? Během té chvíle, co jsem došel sem dozadu. Každopádně bych v noci měl být asi někde tajný a ne se tady takhle promenádovat. To si myslím, že by neudělalo dobrotu. Počkej, tak schválně. No fakt, že jo, já mám jenom 2 styky. Ne, já tady nechci umřít. Já tady nechci umřít první noc. Bože můj. Proč se to tady neobjeví znova? A? Jak to? Jak to, že to tady zase stojí? Já se místo toho něco postavím a bude klid. Já tady něco postavím místo toho. No nic, aspoň má nějaká sranda. Ono tohle by mělo údajně přivolávat nějaký duchy, označovat nějakých území, nebo říkám, každý si k tomu může vykreslit svůj vlastní příběh. Což samozřejmě po čase pochopíte. Uvidíte sami, že to není zas tak jednoduchý. Budeme si postupně dodávat několik variant. Já už jsem viděl několik jakoby spekulací o tom, co ta hra vlastně může znamenat. Tak já se vyspím. A doufám, že se uvidíme zase někdy. Wow. No nic, tohle já do příště budu se nějak vyřešit. Mějte se hezky, uživejte života. Zase někdy ahoj.